Loď Hermes, noclehárna pro osoby bez přístřeší, je jedním z mnoha zařízení tohoto typu spadajících pod Centrum sociálních služeb Praha. Její podpalubí a kajuty ožijí opět koncem prázdnin, protože letní měsíce jsou využívány k částečné rekonstrukci této lodi. Kapacita lodi Hermes je 250 míst. Podmínky pro využití této lodi jsou velmi jednoduché. Klient musí přijít střízlivý a musí mít nějaký doklad totožnosti. A zaplatí poplatek 20 korun. Pokud bezdomovec tuto částku nemá, je možné po dohodě, na nejvýš však na 1 týden, tuto částku od něj nepožadovat. Ten člověk tam přijde, my mu dáme samozřejmě dýchnout, zdali není pod vlivem alkoholu, má povinnost se vykoupat a dostane přidělenou postel. Na lodi Hermes máme pravidelně každý den 7 dní v týdnu sociální pracovníky. Pravidelně 2x až 3x týdně nám tam dochází zdravotní sestra a minimálně 1 týdně tam pravidelně dochází psycholog. Loď Hermes byla vyrobena v roce 1962. Má délku 75 metrů a šířku 9 metrů. Je dvoupatrová. Loni byl velmi pečlivě ošetřen její plášť. Momentálně probíhá velmi obsáhlá rekonstrukce sanitárních zařízení a podlah koupelen, bojlerů, nové nátěry a tak podobně. Loď se otevírá večer v 6:30 a ráno v 6:30 už musí být prázdná, aby se připravila a uklidila na další noc. Někteří lidé bez střechy nad hlavou jejich služeb využívají i několikrát týdně. Loď Hermes bude po rekonstrukci opět otevřena ke konci prázdnin. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.